Ahoj, zdraví vás Ivča, nebo taky Ina Brave. Chci vás přivítat u dalšího dílu podcastu, tentokrát to bude Beran. Jak už jste někteří poznali z minulých podcastů, povídám si zde se svými hosty o jejich znamení zvěrokruhu. Povídáme si o nich samotných, jak vnímají sebe jako člověka, jaké mají negativní vlastnosti, nebo co mají rádi. V každém podcastu na začátku zmiňuji, že jsem z Ostravy. Někteří jste to už nejspíš poznali. Vlevo dole vidíte také můj Instagram, takže se určitě můžete podívat, kdo jsem a co dělám. No a pojďme se vrhnout na pár informací o Beranech. Beranům vládne živel ohně a lidé narození v tomto znamení proto překypují životní energií. Jsou průbojní a ambiciozní, kdy se pro něco nadchnou. Chtěli by mít všechno hned a umí si prosadit to, po čem touží. V životě to mohou díky těmto vlastnostem dotáhnout hodně daleko, ale jako daň za to se často zapletou do sporů a hádek. Provází je až dětská radost ze života, jsou spontánní a bezstarostní. Slabou stránkou Berana je především to, že má sklon myslet víc na sebe, než na to, co chtějí ostatní. Berani se však nebojí výzev, jdou do všeho a čas strávený s nimi vás rozhodně nabije obrovským množstvím pozitivní energie. Tolik k Beranům a nyní už se pojďme přesunout k samotnému rozhovoru s mým hostem, takže pohodlně se usaďte a přeji příjemný poslech. Já bych tady chtěla přivítat Míšu. Ahoj Míšo. Zdravím. Tak abych k úvodu řekla, tak Míša je Beran, takže dneska se budeme bavit o Beranech. A začnu klasickou otázkou, jak by ses popsala a jaký jsi člověk? Takže jsem v základu asi takový neúplně dobrý typ člověka. Jsem trošku takový ten zloun v životě, nejsem nikdy na té dobré straně, protože ta zla mě víc baví. Každopádně jsem hodně energická, jdu si za svým cílem a udělám všechno pro to, abych dosáhla svého. Tak to byla upřímná odpověď, jak jinak, že? Než od Berana čekat něco jiného, že jo? Tak. Další otázka, taková náročnější, jestli víš o nějakých negativních vlastnostech. Takže nerada vzpomínám své negativní vlastnosti, každopádně neposlouchám názor ostatních. To je určitě jedna z vlastností, která se mi nelíbí, nebo spíš ostatním se nelíbí. A když už mi ho řeknou a já ho vyslechnu, tak si z toho stejně nic nevezmu a neponaučím se z vlastních chyb. Málo kdy si k tomu něco vezmu, jako nejde mi to moc, no, jako snažím se, ale spíš ne. A máš třeba v životě nějaký konkrétní příklad, kdy se ti tady projevily tyhle negativní vlastnosti? Ježíš, tak asi mě nenapadá úplně nic moc vážného. Třeba taťka mi vždycky říkal, nelep se na auta. A já jsem se lepila dál a pak jsem do něho nabourala. Takže jako, jsou to takové věci, které jako člověk třeba jen tak jako bleptne a možná někteří by si z toho něco vzali víc, ale já jsem hrdinka světa a jdu si za svým a potom to tak dopadá. No, takže berandrsňák, no. Tak Míša, ona je motorkářka, kdo by nevěděl a ničeho se nebojí, jde do všeho po hlavě, takže jak uvidíme ještě později u dalších otázek, že jo. Chtěla bys na sebe něco změnit? Jo, možná to, že si jdu za svým cílem, je někdy až přehnané a jdu přes mrtvoly. Nedívám se na ostatní, co si myslí nebo jak to cítí. Někdy jsem taková bezcitná kvůli tomu a prostě mě nezajímá názor ostatních a jdu si za tím, i když je to třeba špatný cíl. A lituješ někdy toho rozhodnutí? Nebo pak už se rozhodneš, že to tak uděláš a tak to prostě bude i s těmi následky? No, jako lituju, ale až se to stane. Když se nad tím zastavím a řeknu si, tyjo, fakt jsem asi měla poslechnout a ne si zatím jít, ale první to celé dokončím a pak se probudím z takové té euforie toho, že pane bože, dokázala jsem to, ale pak se podívám zpátky na ty mrtvoly a říkám si, že jsem ublížila jako hodně lidem, takže někdy je to fakt přehnané, ale mě to musí nadchnout jako na 100%. Nestává se to u každé věci, ale jako když mě to nadchne nad 100%, tak do toho jdu fakt all in. Míša sází všechno. Tak jo, taková příjemnější otázka. Co máš na sobě ráda? No, takže asi to, že jsem pozitivní člověk, že předávám ostatním takovou tu energii, protože potřebují někteří nakopnout, tak se snažím jim předat tu energii do života. A jako
snažím se něco dokázat v tom životě. Nechci to tady jenom tak jako přežít a bleptat se na místě. Plníš si své sny? Zatím ano. A prozradila by si nám, jaké jsou? Tak můj největší sen byla ta motorka a snažím se teďka dodělat teda řidičák, protože nemám otevřený řidičák na motorku. A chtěla bych si do 30 let koupit bávo, no tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně jsou to spíš takové ty materialistické sny, protože jak říkám, já moc nejsem citově založená, takže taková ta rodina mě zatím vůbec nebere a neohlížím se na to moc, takže... Hodně štěstí na cestě k bávu, pak mě svezeš. Dobře, dobře. Je nějaká činnost nebo záliba typická pro berany? Protože třeba štíři jsou takový sportovci a býci zase milujou jídlo, tak jestli mají berani něco svého typického? Já si myslím, že berani jsou v základu strašně líní. My jsme takový podle mě povaleči, když nejsme zrovna v tom hypu toho, že nás něco nadchlo. Takže když já vím, že jako to dělám pro nic, tak já to nedělám. Jakože prostě jo, můžu si napsat diář, to-do list a tady ty věci, ale když vím, že mě to nikam neposune nebo to nedělám pro něco, tak já to prostě nedělám. Takže v základu jsem líná, ale když jsem v hypu, tak bych pro to udělala úplně všechno. Takže asi to si myslím, že je takové typické pro berany. Dobré vědět. Takže nahypovaná Míša. A v čem jsou berani výjimeční podle tebe? To je vlastně trošičku to navazuje na tu předchozí otázku. Ale zkus se nad tím zapřemýšlet, v čem jste výjimeční? No, já si myslím, že v pravdomluvnosti a upřímnosti, sice jsem s tím měla problémy určitě, nebyla jsem taková, že jsem to vždycky řekla na 100% a měla jsem s tím problémy, fakt jako velké. Každopádně v poslední době fakt říkám pravdu na plnou hubu, takzvaně, protože je to to nejlepší, co člověk může udělat, ale myslím si, že berani jsou citově hodně uzavření lidé a i když jako na povrch můžu vypadat jako strašně spokojený člověk, pozitivní, předávat energii, tak mám taky svoje problémy, ale neumím o nich mluvit. Umím si je říct v sobě, ale neumím o něch mluvit prostě s ostatním a mi to nejde a prostě citově to nefunguje tady ty věci. A pracuješ tady na té oblasti nějak? Třeba snažíš se v tom nějak vzdělávat a nějak to v sobě otevřít? Jako jo, snažím se, ale v poslední době. Já jsem ani tu pravdomluvnost, já jsem nikdy neřešila. Já jsem si vždycky říkala, že ježíš, tak tady zalžu, tak je to taková ta lež z toho, aby tomu člověku nebylo ublíženo, ale není to dobře. Když člověk lže po takových kouskách, potom lže i ve věcech, které ho ani nenapadnou, že by to mohla být lež, ale nalhává to sám sobě a to prostě není dobře. Takže od té doby, kdy jsem se zamyslela nad tady tím vším, tak se snažím i citově nějakým stylem otevřít. Takže prostě jo, pracuju na tom, ale chce to čas. Tak děkuji za odpověď, upřímnou, drsnou. Specifická otázka, na kterou mi nikdo nikdy neumí odpovědět, se kterým znamením souzníš? Ježišmarja, na to odpovím hned, protože vím, jsou to váhy, ale nesnaším váhy. Já ty lidi prostě nemám ráda, oni jsou strašně. Na místě stojí, neumí se rozhoupat a pro mě je to úplně deprimující, protože já řeknu, ježiš, no tak si tady to vezmu, nebo tady to si dám. Tady proto jsem se rozhodla a oni se neumí rozhodnout, ale já si s něma strašně rozumím. Takže jo, zabila bych je, ale prostě... Nevím, mám je ráda a přitahuju ty lidi k sobě, fakt bližší lidé jsou váhy většinou. Možná přitahuješ do života právě proto, že ty jsi taková ta rozhodná a drsná a oni jsou takový jako mělci a nevím, co chci, tak je tam ta rovnováha potom, no. Jako určitě, ale zase na druhou stranu si myslím, že když se váha jako naštve, tak je víc temperamentní než já. To by člověk neřekl. Neřekl. Tak jo, tak super, tyjo. Zatím první taková hodně sebejistá odpověď, s kým souzníš. A které znamení ti vyloženě vadí? Je jich víc. Nemám moc ráda ryby, protože nemluví. Já jsem hodně otevřená a ráda bych pokecala se všema a oni prostě neumí odpovědět, tak to mi jako vadí. Potom mi přijde, že blíženci si hrajou na dvě osobnosti a já nikdy nevím, která osobnost zrovna jsou a jak se s nima mám bavit, tak jsem z nich trošku zmatená. A vadí mi štíhře, protože nepoznáš na nich, co si myslí. Nepoznáš, co cítí a prostě jsou takový, že jako vypadají, ale přitom úplně někdo jiný, ale když se jako dostaneš pod tu
chrustu, tak už jo, ale strašně to trvá a prostě mám ráda přesně upřímné lidi, kteří řeknou, ty, mám s tebou problém. Musím souhlasit s tím štírem, protože já jsem v minulosti štíry neměla ráda, protože právě jak říkáš, nevíš, co si o nich máš myslet. Na první pohled jsou takový tajemní a jako občas i jedovatí, ale zjistila jsem, že štíři jsou strašní ňuňáci, takový fakt jako romantici a přes ty city a všechno, no, takže měním názor asi, ale to už mi to dlouho trvalo. No, co to máme dál? Jsi spíš samotářka, nebo se ráda obklopuješ lidma? Já myslím, že odpověď už předem známe, ale ještě si to můžem říct. Určitě se ráda obklopuju lidma, ale jak říkám, v poslední době jsem se nad hodně věcma zamyslela a je super mít kolem sebe plno lidí, ale lidi jsou svině. Ježiš, nevím, jestli to můžu říkat. Míša se toho nebojí. Ale lidi prostě neumí říct věci na prostě plnou hubu a mají s tím problém. Takže jako jo, je dobré mít kolem sebe hodně známých, hodně kontaktu, hodně lidí, protože každý může pomoct s něčím jiným, každý může jako toho člověka někam dál posunout, ale je dobré si udržovat takový zdravý odstup a mít jenom pár přátel kolem sebe, kterým člověk fakt věří. Souhlasím, úplně, úplně souhlasím. A nebo nic nebudu vystřihávat. To je tak upřímné, až se mi to líbí. A v jakém prostředí se cítíš nejlépe? Jestli třeba někde v kině, nebo na party, nebo v garáži, nebo na motorce, kde je ti nejlíp? Tak člověk by asi tipnul, že budu taková ta party girl, která prostě bude chodit někde do klubu a tak, protože jsem taková energická, ale právě naopak, já radši zůstanu doma, dívám se na film, nebo sednu na motorku a jdu se projet. Jako měla jsem takové to období, kdy jsem strašně ráda chodila po klubech a jako tancovala, pila, kde si, co si. Ale to už je dávno za mnou a už prostě si spíš vážím toho klidu a té pokory k tomu celému životu a tomu, že prostě se můžu nějak rozvíjet dál. Až mě musí kůži z toho. Tak jo, paráda, děkuju. A je někdo v tvé rodině taky beran? Jo, je, bratranec, on je o 3 dny později narozený, ale on je takový jiný beran, on má úplně jiné záliby, my jsme úplně jiní, ale tak je to tím, že je kluk i, si myslím, takže se to jakoby otočilo trošku jinak v něm, ale taky je takový jako tvrdohlavý a čas od času se jako pohádáme a tak, ale nepotkáváme se úplně často, on se nechodil jako na gympl do třídy, takže tam jsme byli jako kamoši, ale nikdy s ním nesouhlasím prostě, to tak je. Prostě berani, no. Co k tomu dodat víc? Jaký je beran partner? Jak se chová ve vztahu? Má třeba rád dlouhodobé vztahy, anebo spíš jako nějaké ty úlety? Jaký je? No, je pravda, že berani podle mě rádi jako podvaděj. Nechci to říkat úplně takhle, ale prostě vždycky si dokazují v tom vztahu to, že pozor, vykřičník, nemusím patřit jenom tobě. Prostě jsem taková hodně živá a je to jakoby ve všech směrech, takže pořád tomu druhému dávám najevo, že jako ne, není všechno tak, jak asi si myslíš a tak, ale ve výsledku bych pro toho druhého udělala úplně cokoliv a rozkrájela bych se pro to, aby byl jako šťastný. Super. A teda spíš ten dlouhodobý vztah? Určitě dlouhodobý vztah, není to jakože na jednu noc a tak. A měla jsi nějaký takový? Měla jsem nějaký takový dlouhodobý vztah, jo. No. Jak dlouho trval? Jak jsi to prožívala, jak se ti v něm žilo? Skoro 6 let a bylo to fajn, akorát stereotyp je prostě na místě po takovém dlouhém čase, takže tam to trošku ztroskotalo na tom, no, že prostě jsem beran a neposadila jsem, takže byla to moje chyba spíš. Ano, možná třeba s věkem, že se možná usadíš, anebo taky ne, no, uvidíme. Tak jo, jsme u poslední otázky, nebo otázky k mému vzkazu na závěr. Co bys vyřídila jako beran posluchačům beranům? Posluchačům beranům, běžte za svými cíly a nebojte se toho, jak se na vás ostatní dívají, protože v momentě, kdy se přestanete otáčet za ostatníma, začnete žít. Ale všem bych hlavně vyřídila přej a bude ti přáno, protože to je základ celého života. Nedívejme se na lidi, nesoudíme lidi, žijme si svůj život a buďme šťastní. Tak já moc děkuju za krásný a svěžný rozhovor. A budu se těšit třeba někdy na příště. Tak ahoj. Ahoj.